Taková krásná pohádka. Když ji člověk pustí pohádku, tak bohočice ani neví, viď? Ona je úplně zlatý dítě. Darinko, pročku. A příští týden, miláčko, příští týden už chodí Mikuláš, Darinko. No ježišmarja. A jestli pak už si se ve školce učila nějakou hezkou básničku pro pana Mikuláše. Učili jste se, Darinko? Učili, babičko. Jo, a jakou? Počkej, já jich mám 4. O kohoutovi. O kohoutkovi, no vidíte to, jak holka má ráda ty zvířátka, proto chtěla do zoo. No tak řekni babičce tu o tom kohoutkovi. To já jsem teda natěšená, Darinko, já budu pyšná, babička. Tak jo, no, tak já jdu na značku. Na značku. Ukloním se babičce. Ano. Ukloním se sousedům. No, sousedům taky. Když mají zase narvaný hlavy ve oknech, žamberský čuriny, aby jim něco neuteklo. A babi, můžu začít? Můžeš, Darinko. Tak jo. Máme doma kohouta, ten nám sere do kouta. Já mu řekla, ty vole, běž se vysrat na pole. Na pole se špatně sere, tam to píchá do prdele. No, Darino, to nemyslíš vážně, parka to jede. No ještě jí to podporuj, ty vole. Ty seš fakt jedlá do palice jako ona, to není možné. Darinko, takhle hnusná básnička, to hodný holky neříkají. To by tě čert okamžitě odnes do pekla. Kdo tě tohle naučil, Darinko? Maminka. Maminka, já jsem jí měla víc mlátit hajzla, to není možný. Darinko, tak tuhle básničku tu už teda nikdy neříkej. Darinko, kohouti pro nás na dosmrti skoncovali. Darinko, vygumuj si tu básničku z hlavy, Darinko, vygumuj si to okamžitě. No chápete to, kohouta, co se jde do kouta. Darinko, dost! Už takhle tam máš hovno, budeš tam i doplnit. Darinko, tak tuhle básničku, tu už teda nikdy neříkej. Darinko, umíš nějakou jinou pro pana Mikuláše, klidně o zvířátkách, ale ne tu o tom kohoutovi, chraň tě pán voda. Umím, babičko. Jakou O ještěrce. No tak řekni tu o ještěrce, ale tu o tom kohoutkovi tu už nikdy neříkej, Darinko, nebo ti tu prdel zmaluju, se sakramec. Neřeknu, tak já jdu na značku. Jo, běž na značku. Ukloním se babičce. Mě už nemusíš, mě už si nasrala do starší. Tak se ukloním sousedům. Babi, ale ta je taky dobrá. Darino, tak si tam chraň tě pán, buď tě chran, co dostaneš. Pro celý ještěrky na štěrku, pro celý tuškovou baterku. Pak se obě divili, že jí pekne se dělají. Jdi ode mě, debila, nemůžeš ani zmlátit, ona si myslí, že si hrajem, to není možné. Darinko, tak tahle básnička, ta byla ještě horší, než ta, co jsi říkala předtím. Daruško, já si myslím, že už jsi asi přetažená. Ty už jsi unavená, Darinko, a já si myslím, že úplně nejlepší bude pro všechny a hlavně pro babičku, když už půjdeš domů, broučku. Tak pozdravuj, maminko, a dlouho se nevracej, Darinko. Tak ahoj. Ahoj, Daruško, ahoj. Ale babi, můžu si vzít tvoje prsa domů na... Jdi už do prdele. A ne, aby si cestou zase strašila lidi na chodbě, Darinko. Chápete to? Ještěrky na štěrku, baterku! Ty vole, teď to není ani technicky možný. By jim svítily ocásky a dědek ten si otáhne do hospody, přijde domů nacamranej. Tomu je všechno jedno, že mu tady z vnučky roste vyvrhel. Já bych do toho kopla. Já jsem se tak rozčilila, že já se musím pustit něco v televizi a u toho zkusím usnout, ale stejně jsem tak nasraná, že stejně neusnu. Si budu steky počítat ještěrky místo oveček. Bych do toho kopla. Ježišmarja, dědek mizernej z vnučky roste netvor. Bože, to je život. Dvě ještěrky prcají. 3 ještěrky prcají. 4 ještěrky prcají. A tyhle dvě na ně čuměj, ty neprcají.